pivo mi nechutnalo večer, to už je no tak to, no, to chce se panáky, to chce to překonat. To už si mysleli chlapi, jestli jsem nemocnej. Panáka má, pak je všechno lichtej, no. Tak jo. To, no. Já jsem jenom příští zápas, že vyberete ten plé za 500. Jak je tam ne, pak já tam nebudu. 200, 200 je tam, ne? Jak je tam ne, pak já tam nebudu. Takhle soutěže, to je úplně o ničem, neděle zabitá. A... No tak aspoň skóre. Ne? Zakončuju, zakončete už. Dobře, pojď, pojď. Je taková malá. Je jich o tři míň a není to vidět. No Kaj, hop, pojď, Ruta! Tam stojíte! Paťo, Paťo, napijte tam ve třech, ve čtyřech, vy tam jdete ve dvou. Tak já se budu dát a jedu prostě, co mám dělat. Jeden. Paťa, gole. Je. Ruda tam. No a to ještě takhle, ty bundy třeba, co tam měli jiné, ty kožení, to bylo tak na mýho rudu, jako. To bylo prvně, a tam jsem měl zřátý. To jsem točil ráno. Bum! Roman! To nemá. To měl být někdo jiný. Těch pár gólů, 10-15. Poslane, nebo žijí! Pojďte, Rurac! Naběhni se tam! Oh, hezké, pěkné. Hezké, výborně. Jedu, šup. Voda. Hezké, ne. Hezké, Rudy. Je. Tátá sedmá. Na jejich stránky. Potom. 4-2. Já to hraju jako ty, víš co, 5 šancí, 1 gol. No jde.
Hezký brankář! Na kozy jsi to měl vzít, to ne do ruky. Co jsem říkal, to přes cílu? Kde bych tam byl, já? Doufám, že to je natočený. To jsem viděl. Viděl, já. Hele, tak. Pěkně. Zadu Patriku úplně. Pěkná, ale no tak to se moc neto, no. Ty jo, teď ho vyškolí, dobrý. Kdyby to chtěl zcestně přehnát, to. Když mu nic nejde. Stáhněte to. Tečíčko. Jaruško! Kájo, Kájo! Ale už ho dejte toho góla, kluci! Ruská radši. Ručníka, Kájo! Na mě mu nedávej návod. Ty už to nechytil. 10. 10 tisíc. Konečně. 10. jo. 11. jo. Ani co? Už se nic nestalo. Ale. No, zase, on chytil. Ani zase takový jantar ten gol mám. Pojď, Míši, poprosím. Vypadá. Kluci. Kolky tě nechtí? Mašo, Sášo. Nechtě. Pěkný, hezký, hezký. Mašo, ulička. To bylo pěkný to. Co to bylo? 12 nebo 13? Já myslím, že 12. 11 nebo 12. Kolik to bylo? No kolik, schválně? Já to nepřestal počítat. Opět minutu zkrátil. Já radši jdu, nic nebudu říkat.